vždycky pravdu. Po Milan... Tady vystřídu ucho, víš, a budeme to dávat na ucho. Ahoj. Tohle to, co děláme, tak to jsou filmové pleše a to trvá přes hodinu, jo. To bude na divadlo, tak to musí být udělaný jináč trošku, ne tak složitě. Pochopil jsem, že tady není sněhoviště, opravdu jenom špička ledovce. Mám poprvé v životě na sobě paruku, takže... Ne, nemyslím, tak, jsem absolutně přesvědčená, že mají být ty vlasy svoje. Ale vešlo se to, dali to nějak do drdolu. Na kameru, víš? Dělám. Tak ukáž ty kamera. Aby to viděli, že máme spolu vztah? Ano. To určitě, no. Ahoj, Bejku. To je celosvětová šikana. No je. S tím bojem proti kouření. Děláme zde, Tomáš. No, a to já už jsem začal ráno sám se sebou, no. Že? Teď už se to jenom dodělává. Teď už se jenom to rozstříkávám. No. A pořád to bude dobrý. A čím bude hůř, tím to bude asi bude lepší. Ty pořád točíš, jo? Už to děláš? Ty kluku. Jenom tady bych... Já nemůžu najít límec. Jestli to teda vůbec límec má? Ta věc. Když jsem byl mladý, tak jsem byl občas taky v blesku. Teď už tam moc nejsem. Mám pocit, že stejně jako strýček Feste jsem již několik století mrtev. Dulavák. Já tou rolí žiju, takže já pro to udělám cokoliv. To je dobré. To je z mých metalových. Já bych to nepovolila, protože to se dá vedet tušovat. Ne. Trošku bych ty dál, protože myslím, že důležitý je celkový dojem, ne jenom ksichtík. Prosím vás, hlavně ať je vidět silueta mé postavy, děkuji. Papičku, trošičku se poodsunu. Můžeme zkusit provodit Festera s babičkou? Ne, opak mý zády, ale úplně se tý dotkní. No, to je ono, to je výborný. A Vašku. Sorry. No, ale zase je to nelogický, je daleko logičtější, že je dcera u otce. Navíc je to hlavně muzikál o nich dvou. Tak dobře, to se mi nezdá. Prosím tě, prosím tam happy. Prostě tam nepij, prosím. Máme tady jako masku, make-upu. No. Prosím tě, Milane, buď takový jako trošku jako... No, tak dej tu hlavu tohle. A pak zkusíme teda... Já bych, jestli toho chlapce naopak, jestli on by si mohl dát jako něco takovýho. Když nás tak měhňáte, tak nás udáte menší, ne? Já. Lucka je skvělá, jdeme.